Samozřejmě Dreams je fajn, na tomhle tom samozřejmě pětistovka, takže já jsem celkem spokojená, no uvidíme, co potom řekne trenér na čas a tak, ale zatím dobrý. No tady vidím, ale nemáme moc halu, že jo, nebo se teďka se trošku jak se na tomhle bruslí. No tak je to něco jiného, no zvlášť v těch zatáčkách to nedrží a člověk si dál pozor, nemůžu jít tak, jak jsem zvyklá, protože přišla půl normálně, že půlky rovinky tady to moc nejde na tomhle, ale tak lepší jak nic, že jo, aspoň, že zamrzlo. A řekni mi, tak hala je jediná vlastně taková možnost, jak potom bys, nebo to by se stala, ne? Bylo to třeba vánoční přání nebo na další rok nebo předsevzetí nebo takového? Tak vánoční předsevzetí to nebylo, protože na tom se musí podílet někdo jiný. A myslím, že já prostě dělám docela dost a nejenom já, ale všichni vlastně streamu a všichni prostě to bruslení dělají, tak uvidíme, jak to nakonec dopadne, no ale doufám, že to dopadne a že to je prostě si jedno a ty český dráze zamyslím. A řekněme, tak příští rok už by se přála, aby jsme se sešli ne třeba na rybníku, ale jinde, že jo, asi, nebo jak to je? A tak určitě příští rok, jestli to bude, tak jasný, že to ještě nedopadne, že prostě to se taky nepostojí, to bude trvat minimálně 2 roky. Díky. Prosím tě, a týden před mistrovství Evropy je tu na pětším oválu na tomhle ledě. Tak já myslím, že je to tak nějak jedna, protože stejně kdybych nestála na ledě, tak bych se s tím ledem stejně musela jakoby vlastně s kamarádi, to jak řeknu, jo. Takže si musím počkat, no, to bude opravdu takové něco jiného. A spíš to, že to je kratší, víš, že vlastně jsi pořád v zatáčce, jako kdyby, že... Tak ta zatáčka mi ani nevadí, ale opravdu se srovnat, či já jsem zvyklá ty rovince potom odrážet s rukama, je to tady to prostě nejde, no. Tady, když se člověk snaží nasadit a zkusí je technicky, tak to prostě vodí brusle a jde to úplně jinak, takže to je úplně něco jiného. No. No jasně. Já kdybych nasadila tak, jak bych chtěla, prostě vyvezla se tak prostě letím, to prostě nejde udělat. Teď nevím, jestli tam něco bude.
kolo 23, 48, 50, Kájo, pojď, pojď. Zastřeším jazyka, blokej! Kájo! Hop, hop, hop! A tak nemůžeš vidět, ne? No, prkačku, no, mám ji doma. Teď pojede. Teď tam letí. Tohle nebo teď jede. Teď už je v cíli. Ona se zmrzla jak hovnesky. Na kterou jízdí? Dvě kola teda. Thank you.